My jsme dva čeští bezúhonní občané, majitelé zbrojních průkazů. We are two law-abiding citizens from Czech Republic and a gun license owners. V poslední době se v Evropě rozběhla kampaň Evropské komise, která si ve jménu boje proti terorismu a kriminalitě klade za cíl odzbrojit slušné občany. My v České republice máme zbraňové zákony jedny z nejdokonalejších na světě. Ty jsou dostatečně přísné a efektivní, ale plně respektující svobodu slušného občana. Tedy pokud někdo legální zbraň chce a splní dosti náročné zákonné a kritéria, může pak ji nejenom vlastnit, ale dokonce také ji dle svého rozhodnutí i nosit. Recently in Europe, we have seen the birth of a campaign by the European Commission, which in the name of combating terrorism and crime, aims to disarm its law-abiding citizens. We in the Czech Republic have some of the world's most advanced gun laws. Gun laws that are sufficiently stringent and efficient while respecting the freedom and basic rights of its citizens. If someone wants to legally own a firearm in our country, they need to meet fairly demanding legal criteria. And only then are they allowed to own a firearm. And if they choose so, even carry it concealed. V naší zemi z 10 miliony obyvatel je 300 000 majitelů zbrojních průkazů a přes 800 000 zbraní. A to jak pro lov, sport, tak i z velké části pro sebeobranu. A přesto nebo právě proto patříme k jedním z nejbezpečnějších zemí světa, kde navíc kriminalita v posledních letech se dále a dále snižuje. I to vypovídá o tom, že naše zbraňová legislativa je opravdu vysoce funkční a spousta zemí kolem světa by se z ní mohla jenom a jenom inspirovat. Navíc náš centrální registr zbraní je Evropské unikum a taktéž dále snižuje možnost zneužití zbraní a kriminální činnosti. In our country of 10 million, over 300,000 citizens have firearm licenses and are owners to more than 800,000 firearms that are used for hunting, sport, and of course, self-defense. And yet, or maybe because of this fact, we belong to one of the safest countries in the world. In recent years, violent crime continues to decline. That in itself testifies to the fact that our gun legislation is really a highly functional one, which should inspire other countries in the world. In addition, our unique central register of firearms is very efficient and helps to further reduce the possibility of firearms misuse or their getting into the hands of the criminals. Nyní s nástupem terorismu v Evropě mají čeští lidé na rozdíl od zemí, jako je Německo, Francie, Belgie, Holandsko, asi jedinečnou možnost, jak čelit nejen případným kriminálníkům. A to formou občanů tradičně již u nás nosících svou zbraň. A tím moci alespoň o něco snížit možnost útoků na takzvané měkké cíle. Tedy pomoci zasáhnout neodkladně tam, kde policejní složky jsou zpravidla ještě na minuty daleko od místa události. I nejlepší policie totiž nás nemůže naprosto chránit vždy a všude. Now with the arrival of terrorism in Europe, the citizens of Czech Republic have a unique ability to counter potential terrorist threat, as opposed to citizens of other EU countries, such as Germany, France, Belgium, etc. Because our citizens are allowed to carry concealed, they have the ability to at least reduce the possibility of an attack on so-called soft targets. Meaning they can intervene in an emergency when the police are generally still minutes away from the place of incident. Even the best police force cannot always be there when you need them. Takovou šanci jako my ovšem ve státech EU na západ od nás nemají. A jejich zcela bezbraní a ustrašení občané musí jen a jen věřit, že se jim útok buď vyhne, anebo se možná stane šťastná náhoda a policie jim pomůže. Takový zázrak žel ale, jak vidíme, častěji a častěji se obvykle žel nekoná. Protože jejich vlády již většinu jejich zbraní postupně zabavily. A to, aby u sebe slušný občan měl palnou zbraň a mohl ji dokonce u sebe nosit, může díky tamní legislativě
každý jenom zapomenout. Such an opportunity to effectively defend oneself is almost completely absent in other Western European countries. Their citizens, left totally helpless and fearful, have only one weapon: hope. Hope that they either avoid the attack or hope that there's a police officer standing nearby to help them. As we can see from their past experiences, it's safe to say that such miracles do seldom happen. Their governments have gradually and almost completely disarmed them, and for them to be able to carry concealed is but a distant dream. A přesto tam nyní všude nejen kriminalita strmě stoupá, ale nevinní civilisté jsou čím dál častěji džihadisti popravováni, aniž tomu státní složky jsou schopny nějak efektivně čelit. U nás by totiž nemohli teroristé na veřejnosti jen tak beztrestně řádit. Neby je s velkou pravděpodobností nějaký občan se svojí zbraní mohl v jejich hrůzné činnosti zastavit. To ti zabíjení v Bataclanu a jinde nemohli. Neměli čím a jejich vlády jim totiž nechali proti teroristům jen holé ruce. And yet crime there is rising sharply. Innocent civilians are being executed with increasing frequency, and their state security apparatus is completely unable to effectively combat this threat. In our country, it's unlikely that terrorists could kill with the same impunity, simply because of the chance that someone in the public is likely to be armed and have the ability to effectively put an end to their horrific actions. Those killed in Bataclan and elsewhere in Europe didn't have that ability, simply because their government left them with empty hands. Česká republika i dle názoru svých představitelů proto zásadně stojí o to, si své zákony a šanci čelit lépe teroristům za každou cenu udržet. A za to čelí jak obrovskému tlaku Evropské komise, tak i ostatních států EU, tedy všech těch, kteří nejen díky své nerozumné imigrační politice zanesli do svých států násilí, a zároveň se snažili nepochopitelnými zákazy postupně své vlastní občany okleštit o možnost efektivní a spravedlivé obrany. We, the people of Czech Republic, as well as many of our politicians, want to preserve our current gun laws in order to better the chances of ordinary citizens when faced with terrorist threat. And for that, we are now subjected to enormous pressure that comes directly from the European Commission as well as other EU states. It is paradoxical that these entities are on one hand trying to push irrational immigration policies that lead to increase in violence, and on the other hand are desperately trying to disarm ordinary citizens and prevent them from being able to defend themselves. Neb to, že se odzbrojí ti slušní, nezastaví ty zlé. Ti totiž vždy seženou pro svůj útok zbraně ilegální, anebo použijí nůž, sekeru, bombu, anebo nákladní auto. Cílem zahraničního diktátu, který je nyní našemu státu vnucován, by mělo být tak, jako jinde v Evropě, připravit o legální zbraně tu nejslušnější a nejvíce prověřovanou část veřejnosti. Zatímco se zpočátku ukazovalo, že je to vše jakýmsi nedorozuměním a hloupostí špiček Evropské unie, nyní se už naplno ukazuje, že jde o cílený a dobře promyšlený plán, jak postupně učinit evropské občany bezbrannými a tedy co nejlépe ovladatelnými. Disarmed citizens cannot stop those who will commit evil acts, and thinking that terrorists will be getting their firearms through legal channels is a complete nonsense. Moreover, they can use any tools at their disposal. For example, bombs, knives, or even trucks. The aim of this foreign totalitarian dictate, which is now forced upon us, is to gradually disarm the decent and thoroughly screened part of our population. At first, we thought their efforts to disarm us were some kind of a misunderstanding or a show of plain stupidity on part of the EU leaders, but we don't think that anymore. It's more than evident that their efforts have been well planned and are aimed at gradually making us all defenseless and thus easily controllable. A tomu se Česká republika, a to včetně
našeho prezidenta, vlády a většiny politiků snaží ze všech sil zabránit. A i když za to sklízí kritiku stále více socialistických vlád EU a také jim čím dál více sloužících médií. Naštěstí u nás máme představitele státu, kteří nechtějí, aby naše země dopadla tak jako většina těch po Evropě, kde již na zajištění veřejného pořádku rezignovali a kde se policie dokonce bojí do některých zón i chodit. Despite being extensively criticized by the EU socialist government and its servile prostitute media, we the citizens of Czech Republic, including our president and most politicians, are doing our best to prevent this. Fortunately, our state representatives don't want to see our country end up like the rest of Western Europe, where the state largely ignores the worsening security situation. We don't want inside our borders the infamous no-go zones, where even the police are afraid to enter. Právě proto by u nás nyní měl být na návrh ministra vnitra a dalších politiků vytvořen ústavní dodatek, který je tak kritizován socialisticko-marxistickými politiky a názorově podobně smýšlejícími novináři. Tato úprava české ústavy, podobné té v USA, by měla do budoucna chránit před zničujícími snahami Evropské komise naše dokonalé současné zákony. A tím i naše možnost mít dál a nosit zbraně. Diktátorské jednání Evropské komise, která se nyní tyto kroky snaží ze všech sil zvrátit, v tomto ohledu sjednotilo náš stát jako nikdy předtím. This is precisely why our Minister of the Interior has proposed the amendment to our Constitution that in some way may resemble the Second Amendment in the United States. This amendment is primarily aimed at nullifying any destructive efforts by the EU Commission aimed at our current gun laws, and consequently, our ability to defend ourselves. The dictatorial behavior of the EU Commission with respect to our efforts has, in this respect, united our fellow citizens and even politicians like never before. My chceme nejenom provozovat svoje koníčky a sporty, jakož i dále dělat svoje profese, ale taktéž si udržet možnost obrany své a svých nejbližších. Nechceme, jako ti nedávno v Paříži, bezmocně čekat, až nás někdo bude beztrestně zabíjet jak bezbranné ovce. Cílem nového práva bezúhonného českého občana zbraní rozhodně není vytvořit nějaký divoký západ, jak médiím podsouvají současní bruselští vládcové Evropy, ale spíše zabránit tomu, aby se ten skutečný divoký západ z Paříže, Berlína, Bruselu nepřesunul postupně k nám. We only want to continue to pursue our hobbies or better ourselves in our professions while retaining the ability to effectively defend those that are closest to us. We don't want to wait to be slaughtered like defenseless sheep. Creating conditions like they had in the Wild West is certainly not the objective of the proposed amendment. It is quite the opposite. We don't want here the Wild West that they're having in Paris, Brussels or Berlin. My Češi jsme v nezas tak dávné době zažili 2 těžké okupace a jsme proto dost citliví na nějaké imperiální rozkazy a vnucené direktivy. Svého majetku, legálních zbraní pořízených v souladu s našimi vysoce funkčními zákony, se zkrátka nechceme vzdávat, a zvláště ne na rozkaz nějaké zahraniční mocnosti. Nyní už totiž nějakým protektorátem a žádnými otroky už nejsme, a tak by to mělo zůstat. In not so distant past, our country has experienced 2 grievous occupations. Therefore, we are quite sensitive to taking imperial orders or having directives forcefully imposed on us. The firearms we own, with accordance to law, is our property, and we simply don't want to give them up. We are no longer someone else's colony, and we are no longer slaves, and we don't want that to change. Za druhé světové války naši národní hrdinové, parašutisté ze skupiny Antropoid, kteří se skočili na okupované území, v následné slavné akci zabili protektora, vraha českých lidí, SS Gruppenführera Reinharda a Heydricha.
Následně se hodiny bránily obrovské přesily nacistů v kryptě jednoho pražského kostela. Na výzvy, aby se vzdali, odpověděli památnou větou. To samé my nyní vzkazujeme nejenom do Bruselu, ale celému světu. During the Second World War, our brave paratroopers from the group called Anthropoid showed great courage when operating in occupied territory and killing the feared murderer of our people, Reinhard Heydrich. They have then, for many hours, defended themselves against overwhelming number of German soldiers. And when they were called upon to surrender, they replied in the following memorable way. Jsme Češi, nevzdáme se, nikdy. We are the Czechs. We will never give up.